Ode težina na 195 kg. Ostanu još trojica takmičara u konkurenciji. Prvo Hajka. Sjoži na to Hajka. Konec. Tu je još inače i Turmanice. Matijas Štajner ima još jedan pokušaj. E sada se već tele medalje. Petar Nađi je u drugoj poziciji. Iza Turmanice. Řekni, že to je dům matky Terezie. Tady se narodila matka Terezie. Sindy. Máme zbuťa na matka Terezie. Pojď tam to tady na ten sport. To dáš? A to náhodou počíme, to bude. Tam? To je muzej, možná tam vás. Stadion v Londýně, ty vole.
Je to skupí se tě odvěd na bicyl. Skopě. To je nějaká kockička tam to furt něco ukazuje. Jo, to je jako, že to chytáte můj obličej. Takhle, jo. Ty. Pěkný. A tam se budeš ukazovat, ty. Počkáme. Tam říkají kopce. Ano, tady jsou kopce. Malý kopce. Tak vůbec není vysoká ani sněžka. Že jo? Jo. Oho. Nemá, tady jedno kvůli ti ho digne. Přejdeme kráva, budeme mít hovězí pečeníčku.
Co je ty bejku? Chytrový tranéry. Že jo? Jo, to je malá. Našli jeskyně dole. Jo, paní. Na ty tři stóny, jo. Na ty tři stóny. Jdem tam, tam je rozprostě. A živili. Živili. Tak skleničku nenatáčej ty to. Vypni to. Kultury, ano. To je palác prej. Manastýr ty. Manastýr. Yeah.
No. Ty jo, jak jedeš. Stojíš v městě. Je červená. Červená, jo? Co to stojíš, veď? Dobrý. Tady? Píčové? Píčové, píčové. Všichni prostě krčové. Gostiváry. Kam to ohli? Apartmány. Apartmány, vidíš? Na bize. Mohli jsme i tady by se vidět. Tak tady jsme v ohlidu, tečko. Pátek, 9 hodin ráno. Tak to je Ohrid. A no, to je tady starý město, takhle. To je jakoby centr starý město. Tady je Dáda. A? Jo. Pěkně čistá vodička. Tak takhle se opaluje Daniel. Jo? Takhle se opaluje, jenom leží furt, ani nechce tečko na jedno jíst. Jít, no, co je? Vstaň, jdeme na jídlo. No, takhle, takhle se opaluje. Venku je asi 35 stupňů. Já jsem červený už. No, jasně, já tečko natočím trošku takhle se podívat. Tady máme balkonek, pěkný. Tady spí Dada. Tam nebudu spát já. Tak, tak, rychlosti. Pokoj, tady je balkón. A tam kde už je jezero. Pěkně jezero. No. Mac, mac. Mac, mac, mac. Tamhle ještě jedno, dvě žluty jsou tam ty, jo. Tam jsou dvě žluty, tam je jedno černý. A už. Vidíš je? Já tím kotočím tu bílou. No, ty se mi patříš? Jo. Tak je hanko tady ty matky musí kočky takhle zjíhrají a ne jako ty blbíš. Koč ty. Dívej se tam. Blbí takhle, takhle jsme pořádný. Bavil jsme trochu uklidit ten pokoj. To je rozdíl, co? Ah!
Jo, dáno. Bude si říkat. Veď. A? Co? Tak jo, jak se ty lidi v Makedonii? Jo, hodně. A se tady zůstat? Tak ty babi se baví a tady zůstat. A to říkají něco, ne? Ne. Cože? To pěkný, ne? Tak takhle, tady máme Red Bulla, Mišo. A už jsem to vzal tu skvíličku od piva. Takhle je tady pláž. Pěkná pláška, není ta čistá volička. Volička je taková. Taková je voda tady. Potom tam budem skákat zadu. Za chvíli. Tam jak stojí ten pán, tak budem skákat. Už se les dovolí, už je to všude takové, no, žádný. Ale nemáme mlíko s náma, no, jak vzali jsme. Řekni babě něco, ne? Co? Dádo, řekni babice něco. Řekni babice něco. Hele, řekni si tady, nevíš, jak je teplá tady voda. Ahoj, babi. Zkusí jak hledají lehátko? Ne. Ne? Boty v tom. Ne, boty si jde. Kurně. Použijte to tady na kamene. Tak jo. Já se vám omlouvám velice za předejší chybu, když jsem natáčel špatně, takže začneme od znova. Já vám tady natočím hory okolo Ohridu. Pak vám tam ukážu Albánii. A to je všechno. Bonus? Táta Skype s Natašou. Skypeč. Kdo je oholený ve? Kaj jsem oholený ve, na? Kdo je oholený? Ano, je oholený. Protože nejdem, co? Jako mi kulo. Tam máte hory, to je stáno. Tudy. Těmi se fata tu kat je za mene, se těmi go držet. Čas? Tudy. Tam tudy. Tamhle už Albánie. Ej, jsou mi zgodu, glej. Tamhle ty hory jsou Albánie. Tak, vítejte u dalšího dílu. Dnes si ukážeme, jak se má správně spát. Takže. Nejdříve položíme kameru na postel druhou. Takhle. Potom pozbíráte ty všechny blbosky, co máte na posteli. Tak si mi trochu vysypali bombony, takže je pozbíráme. To je zásadní věc, pozbírat bombony. Na posteli.
Sem dáte ty bombony, to ví. Tak. Máme uklizenou postel. Tak. Další krok je dát tohle krám pryč. Tak. Potom si lehnete na takzvaný polštář, to je pod hlavou. Tak. Hlavu máte na polštáři pod stupněm. 25 stupňů. 25. A každý se tím jméně dá? Natáhnete si nohy. Pojď. Nohy máte natažený. A nebo pokrčený. Já dnes volím volbu pokrčených nohou. Šum. Takže ležím na polštáři a mám pokrčené nohy. Můžeme spát takto, takto, anebo je vychytávka spát na boku. A nebo na druhém. Tak si můžete uprdnout. A pak si můžete lehnout na břicho. Pak dýcháte. A ty si tam nedostala spolu? Já bych nová píšku tady nevěděl. Tak se mám názor, je předmět, jak se to má dělat. Přesně takhle. Naschledanou příště. Dnes je jenom taková předehra. Nastavím tady kameru takhle tajně, že ji táta nepozná. A bude ho natáčet vlastně, jak spí. O to se zasmějete. Takže táta se bude smát. Tak spát a vy se budete smát. Spát, smát, spát, smát. Chápete? Já teda ne. A mě to je úplně jedno. A vítejte v našeho dílu. Tady jsme u svatého Naumu. Tady vám natočím jednu takový monastýr, co tomu říká. A jednu takový zvíře. Tady je nejdřív monastýr. Tady máš 1293. Ale obnovení je 1876. Tam je ta toho pana. Ale tam je zakázáno chodit. Tam se musím pokřižovat. Že? Tam se musím pokřižovat a poděkovat mu, že vymyslel. Teda, že naučil Cyrila a mě to děje. Tamhle je jeho hrob. Tady je Galičica. Galičica? Ohryt. Rybář. Ale hlavně ohryt. No. Mám říkat? No. A to pojďte, tady je monastýr, kde kterým se učili, ne, narodil svatý Naum. A kde se učil Cyril a metodí? Metodí, učili se, učitel byl do. Svatý Naum. Tak. No. Takže už nemusíte zkoušet
se děláme taky. Běž trošku tamhle taky. Tam to taky trošku natočím. Prostřední připravený. No, natočil si tam tu horu. A teďko natočím jim tamhle Galičicu. Tamhle je Galičice. Ne, tamhle Galičice. Tamhle to. Ne, to je Jablanice. Ano, máš pravdu. Tam jsou ty hory. No, tak. A zítra sem přijdem zase, budeme natáčet ještě něco. Ne? Tam bude Přámený jezero a tak. No. Hej, zápas slunce, natoč zápas slunce. No jo, ty. Je pryč. Tak jsme natočili zápas Slunečka. A my bydlíme tam za tím kopcem nějak asi. Tak je ten nemalej, ten větší. Tak. A zítra sem přijdeme a budeme natáčet chvíli, že já na to seru. Dobrý. Je taková věžička, to má nesmíru, tam je tydlej normálně. Tady to je ten manastr Věnič, takhle hezký vypadá, tady jsou nějaký ty, takhle to je pro hlánky, to je starý, asi já nevím. Starý asi 700-800 let. No. Co je tady? Je to kupole. No. Co je tady? Tam je ten pop, tam. Faráž, tam ten faráž někdy. Tam slyšíš buše srdce, nebo slyšíš? Slyšíš, uvidíš, jak to budeš vidět. Tam je jaká určitě audio. Trošičku, ale to bez. Tak takhle natočíme to tady. Myslím, že tady natáčet, ale já na to kašlu. Já jsem tady v les, no natočím to pěkně. Jsou takový nějaký ty sloupky a to. No, tady je co natáčet, ale tak už se zítra nemusíme, než tak jsme teďko vylezli natočit, když jsme co. Zumíš? Počkej, teď udělám foto, to je jedno. U toho, jo? Tak tady Danda se mije s takovou vodičku z prazdroje, tady litej nad náma paví. No, to je taková, jakoby prazdroj nějaký. Jsem se napil. Ani nevím, co je. No. Tačko, tady jsou takový párček pěkný. Předtím, no, a nějaký skály a to. Pěkně tady je zvířko malinký. No, tam je altánek. Mám účest. Zprozdraje vám účest. Takhle. Drsný prazdrojový účes. No, drsný prazdrojový účes, prej.
No. Na to šryby jsou. No nevím, tady taky jezdí, že to nějak. No. Takhle to. Jsou tam možná nějaký ryby, ale nevím. O, takové zírka jsou tady. Pěkný párček je to tady ten. Jak já slyšej. Kdo? Ryby? No nevím, jestli jsou tady nebo něco. Ne? Hoděj, co dělám. Vám ryby. Komerciální potřeba. Můj obvyklý je znamenec za komerciálnou potřeba. Z toho sranu. To je ze dřeva, ale pozor. Ze dřeva, jo. To je ze dřeva ta socha. To je učitel pana Cyrila Matěji. C.O. Haim. Kredheim. Kde je to štotu tam? Čte si cirkutu. Jen blbě jste otrávenej. Máma! No, tak jestli... Nevím, máme, tady ještě dvám věmu, jestli tady ten. To ne. Hej, tip top. Pasladole dneska 20 dolů jadeš. Ty ho tomu. Co aplikace? Zíva, už chce spát? No, tak jdeme, no, pojď. Zítra pojedeme tady s tou loď. Tady tou. Stádou. To už je, to jsme koupili, to je naše. Titanic. Takže teď jsme na lodi. Pojedeme na svatý nám z Ohridu. Tady to pálí, ty. Pálí. Mm-hmm.
Jak se bude toho okýnka? No, okýnka. Jsem vždycky. Okýnka. Tak a už jedem, trapujem. To je rychlost. Ty mi jít nevešel. Ne, kolem ho čudo. Tak, bude. Kde te gledat, od Češka? Od Češka? Da. Nega glede. Praga. Ne, ovo okean, dozvoljeno je sve kaj. Tvoje holka, dáno. Paně, za taky zdarku? Ne. To mám. Já to si pohledám. Ona, ta slavíla mě, já to pohledám. Ale tady bylo počítat ty kolmy, tady to vchází. Tak mi řekl, že stojíme, víš? Ale my se musíme říct, že se stojíme. Trošku jedeme tam, kde prozdruje jezero. Máme takovou malinkou ločku, tady je dalinček. A zdali chodíme na makedonským, srbským, na anglickým. Kako najdobre si vidíte zbori? Kako sakaš zbori, ve? Zbori kako sakaš, ej. Ako želite nešto da veš nam, to mi je dio posla. Ako više volite tišinu, ona je uključena u cijenu. Mi što to obeže za tebe, Mokv? Tady je nešto trošku promišljeno. Jedno kad sam postavljivo pitanje, bila je apsolutna tišina i nakon otprilike minut vreme ta jedna plavuša pita Nikola kaže da počeš da pičeš. Ja sam rekao, da niko nije rekao da, znači meni ta tišina ne znači odbijem. Došli jedan put, vraćaju se opet i opet, a najbolji dokaz za to je jedan Japanac. Ukupno sam 29 puta bio na gost.
radimo to već 4 godine, 80 godina, ali u 4 godine. Vreme dužine za čuženje čas, 9 puta u jedan dan, pa su počeli šale sa nama restorana. Op, izvini. Mnogi slavne ličnosti godine radim, to ste to vodi prijeli. Jak se odráží tady to. Kako je hladno. To mi treba da budu uskapeni. Svega, to objasnovanje. A ima ukupno 45 izvora, od kojih su 30 ispod vode. 45 razdvojene. U travi. Takle voda prohledna. 12 stupňů. And dole. Zato, tady jsou prazdroje, vidíš to? Tak prazdroje tady. Jak to tady vře, Dado. Dado, podívej, jak vře tady. To jsou prazdroje. Jak vylíza voda. Pod vodní zvorem stavno, kdo dobrý pesek. Kolik tady je? 40, koliko se je, 45? Koliko se sve na sve izvolite, koliko? Sega, ne možem najedni sve. Povoljate? Koliko izvolite sve na sve? 35, koliko 35. 30 podvodni, 30 podvodni, 15 za strani. Kako da napravimo povrdu, je čista voda i gleda na samu površinu. Nevjerovat. Evo ga to. Kako se napravimo što? Kad me turisti pitaju da li može da se pije ova voda, ja volim da se našavi, kaže na vaš lakni rizik. Mnogo čista može da vam pozdje sa vlakom na čistu vodu. A drugo, u Makedoniji gleda kada kvarite stomak vodom, kada proizvodim. Ovo je stvarno. Ukupna dužina je 700 metara, širina 250 metara i najveća dubina je tamo dole, oko 3,5 metara. Iako se trudim da tu informaciju ne pričam kad imamo, na primjer, zajedno staje sa stekarvom u čanaci, za pozdanih razloga. Tudle to meni gled, to je normalnije voda. Tako je. No tady to jde takhle. Aby nemysleli babička, že tady to je les, Dado. To je normálně dno. Ale to vypadá jak les normálně. Kažem budala neka nečemu. Ode kod drugog, ista priča, ode kod trećeg, ista priča. I video, ne video, mora da... Tam peníze nejde nic. Jsou dole peníze, několik je dole peníze. Tady nazve peníze, kde je tam. Co to tam? Řekni, Hanko, když tady hodíš peníze, zase se sem vrátíš. Míšo, to je viděl, jak tady. Tady jsou je hůra. To by se viděla. No. Tak já jsem hodil. Tyško, Dada hodí, má Dada. Pojď, aby si se sem vrátil, tady. Tak. Ta už bude šlo tam, Dada. Dan. Pojďme do výstraně. Thank you.
vrátil jsi se. Nevidí se, ale slíka bych najebrý. Dobře. Víš? Živeli. Jak to živeli? Ničo, živeli. Dáda nepije nic, tonik. On pije jenom tonik a žere jenom šopský salátik. Ne, žere jí. Teď jsme vsatí na umu. Užíváme si to, jenom že jsme nemocní oba dva, nemůžeme se koupat. Katastrofa. Dobrý. No, dobrý, děkuji. Ahoj babi, jsem ti nesmírně vděčnej, že jsi mě neposlala na Slovensko. Jsi ta nejhodnější babička na světě. Mám tě moc rád. Miluju, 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 miluju tě. A jestli na to Slovensko mě pošleš, tak tohle video bohužel neplatí. Pá, pá, ahoj babi. Půjdem, no. Seru, nevážím, tady to kamel, teďko tady je, se já nemůžu vysrat, jo. Na debila. Tady. Ale hovno skáču, tady ty jsou nějaký blb. Něco starý dada jak to, jak ten svatý Naum, víš? Ani se mu nerozumí taky ty. A tam půjdem se podívat. Ciao.
Co si chtěl tam skočit nebo co? Ne, podívat se, jaká to je výška. Tak jaká je výška? Pojď mě, asi 10 metrů. No, tak proč, proč prosím tebe tam vůbec jdeš? Už já nevidím na tebe. Nesmíš tam natáčet, ale je tam hlídač. Ale hovno. Je tam hlídač. Kde jsi ho viděl? No tam mluví. Jo. Průvodce. Je, jo. Jo. Andrej, to máte, jo. Všichni, já tady odsedná, točím se. Táta je na scéně. 3, 2, 1, jdem. Je pořádný. To je hnusný, jako ten prostor, kamiony, všechno. A elektrika tady taky byla, že jo? Tak toho nebylo, jako ten... Nevím, kde měl ty jeho pevnosti, asi mu zbourali, že jo? Že jo? Ale odsud si spáš dírek. No, z dole, no. Tady. A pojď se šípy házeli. Co? No. Tak je to jedna věžička. Natoč ohry. No, natoč ty, ne? Tak v podstatě je vidět Ohrid. Ohrid město. Tak. A už nám vodil Galeb, Dado. Odplul nám Galeb, no už. Kde? Tam někde, to je další okýnko. Jo, je, jo. Oh, Ohrid takový město, no. Tak bude. Jo, bude, teď se roz... Hovno. Teď. Ty mám ucpaný nos, uši dáda. A taky město. Tady měli pokoje, sprcháč,
záchody, kuchyně. Pojď. Měl pěkný výhled na mor, na jezero, no. Na naše jezero. Na moře, jezero. Kurva, já už nemůžu. Tam se nesmí, no. Tak tam nepůjdem, co, serenat. Hle. Kůňa. To je nějaká díra, ty. Co to je? Hladomorná. Asi ano, ty. No. Tam naházený flašky. Tam se jel pan Samuel, no. Tady cisaž, tady dole bylo těch, tady byli gladiátoři. Dole. A nebo ty slepí vojáky, co mu Byzantici poslali zpět, no. No a tam měl taky asi nějaký pokoje, no. My nevíme vůbec nic. Tady je taky hladomor na dole, no? Další hladomorná. A jo, to je hluboký nějaký. Tak co je? Nejdeš sem. Ale tam je ta struga, dádo. To město. Tam je to další to makedonské město. Struga. A tady říkají, jak strugu nenajdeš drugu, jako jinou. Tak synáček si hraje ze řetezima tady, místo aby se díval na památky. To by dádo bylo pro Slavka a pro Hanku, veď? No, vidíš. Takže Legín, tak je 10.47. 31.7. A ve 3.11 je 36 stupňů. Pak tam už blízko budeme na tak táčet nás. Muzejna voda, muzeum on vatra. Zalit na koskytu. Jod. Počím. Takhle to natočím trošku. Tak pěkný tady takhle. No. Tam budeme. Hází si kamenky, dáda. To je asi nějaká stará vesnice, nebo co to bylo? Dřív takhle to bydleli, veď? Dádo. To je nějaká stará vesnice, dřív takhle to bydleli asi. Jaký milý žaluzie. Pěkný. Tady se vařilo, tady byl kotlík. A tom se dal kotlík dádo, tady takhle a vařilo se tady, víš? Jo? No tom se dal kotlík a vařilo se tady. Tady jsou nějaký domečky. To jste asi neviděli, takhle se slámou zakrytý. Takhle to bývalo dřív asi. Bůh ví, jaký v letem 15. listopadem, všechno je to ze slámy a...
Jdeme dovnitř se podívat zdálo. Jí na to ještě babičce. No, tak tady jsou nějaký ty. A třeba je to. Kůže, tady taky, jak měli z kůži. To je vzácnost zdálo tady. Co já, na to si nechci šáhnout tady. No, tam jsou postele, tady je něco taky postel. Jo, tady je manželská postel. Dádo. Protože tam bylo to svazaný, tady je manželská postel. A tamhle asi takhle seděli a tam měli pití, jídlo, stoleček, stůl. Všechno je to z hliny a z toho. A z rakosu. Že jo, dádo? To je jeden domeček a takový je tady jak na stranu. Tady je vstupní dveře, tak se takhle to spustilo, tady je pak vyšlo domeč. Tady si asi vařili, tady je dveře vstupní. Jedno okýnko, druhý okýnko dáda, utek. Tady postele, poštářky, kožišiny. Tady si spali děti. No, tady spal dáda, kůžu malej, no, tak no, a podlaha, hlina, normální hlina, ale docela taková pěkná to. Jo, po tomhle tom se peklo chléba, dáda si nevíš. V čem? Po tomhle tom se peklo chléba. Jo, to je a tak já mám natočím ještě jeden, jestli to bude nějaký zajímavý. Tady ten kulatej třeba. Co je není zajímavý končíme. Vůbec. Není jo? Tam máš jenom tohle. Tak se, jo, tak tady to byla zasedací místnosti, trdlo je. Tady zase dával starosta, ty vesnice, tady všichni seděli. A tady jsou tři domy, takovýhle kulatý. Jo. Tamhle je další. Tak to je kulatý stůl. Jo, takže tady kleby vypadal kulatý stůl. Nevím, jak v kterým letopočty před naším městem, před kterým stolety teda. No, takhle to je to, střecha to. Já se musím sednout. Tak dáda si sedne, no já natočím, jak si sedí tady. A udělám mu jedno foto, tečko. Tak tady asi jo, tady dělali to, pletli. Něco. Tyjovka. Tady jsi seděl, tady letli to. Postele. No, takhle střecha tady. Jsi zde tady Francouzi mluví, no. Tak tady je dádu v barák, on tady bydlí teďka momentálně. Tam nás stáhnul si rolety na oken. Dveře zavírá. A jde spát. To je další takhle střecha. A teďko natočím, jak tam chrape, jo? Dobrou noc, bude říká, jo. Jdu za něj, do baráčku. No, tady má oheň rozdělaný. Tak by to pil, tamhle má postýlky, tady děti ukládá, tam je další okýnko, tady to, tady jsou, je, dada si už lehnu, už spínka, dada tady spínka takhle na takovýhle postýlce, to by si vzpomenul, když jsi byl malej, veď, jak jsi spínkal na takovýhle postýlce, příjemný, jo, je to příjemný, tak, ale neuklidl si podlahu, máš špinavu. Já nikdy neuklízím. No, tak to se pochval. Ani, vidíš, to, to se pochval. Vidíš, to jste někde koupelnu, já se nemaju ani. No tady koupelnu jste neměli, no to je pravda, no. Tak jo, končíme. Nevíme, v kterým století to bylo, tady nepíšu. To je takový baráček, to je jako z ventilačku, no. Z klimatizací to bylo. O, to mají tady podlahu kamení. Tenhle kamínek ti přinesu, babi. To je z muzeí, babi ti přinese. Čekaj, já to natočím ještě. Tenhle, uvidíš ho živě. Tak odej do kapsy. Nebo nás tady protřesu a nám vezmu. Tady je nějaký košík na prádlo, babi, asi.
No, tady spělí rodiče třeba, a nevím. A tam spali děti tady třeba. No. Takhle vypadaly baráky, já nevím. Bůh ví, jak dlouho před naším letopočtem, no. Po kolika ty už to říká? No, tak tady ty mají terasu. Je, dáda vychází z terasy a dívá se na jezero. No a tady má něco, co si tady vyrobil, dádo. No, to je ještě Minecraft. No a tamhle se skočit do vody. Normálně to stojí takhle na prkna, na tom jezeře tady. Nevím, babička tvoje možná ví, tady v tomhle tom se dělal, se pekl chleba pod tím. Domečku, v kterým asi měli mimino. Protože je tady kolebka. Babička to ví, takový kolebky možná nezažila, já ne taky, ale. No, tak tady měli mimino. Tak teď vcházíme do mýho baráku. Pásky na blbečky. Tak, nech to. Tak tady, takhle. Tamhle jsem měl tu pečici. Jo, a tady se takhle jako tkalo. Tam je nějaký kamení. Tkalo tady. Na tom seděl. Tady jsou tronožci sedatka. Tak podívejte, jaký jsou udělaní. Tam byly čtyři. To normálně, to nechápu, jak to na tom seděli. Tam je nějaký košek, tady další tronožec. No. Tak. A normálně postel, že jo. A stačilo tým lidem a byli šťastní a žádný peníze. Jo. No, to je ten muzeum, jak jsme byli. A zpátky vám natočím vesnici. Teďko půjdem, tam je ještě jeden muzeum, dáda. Pak půjdem tam na ten hrad. Jo, jdeme s dáda už pryč. Už je mu vedro, opravdu je tady vedro jak prase teda. Dádo, kolik domů bylo tady, ty hodně? Že? Že jo? Tady je to jezero normálně. Taká pevnost tady, nevíme, co to je za pevnost. Pevnost Bojard. Pevnost Bojard, říká dáda. Bojard pevnost. Teďko tam půjde ta Belinda, nebo jak se jmenovala ta. Jo. Ty, Belindo, otoč ty hlavou. Vždycky tvoje maminka na to žarlila. A vypínala mi televize. To uslyší vždycky babička. Ne? A nějaký hrad by tady nějaká pevnost přijde. On se může chodit, ty. No, tam pěkný je to, no. No, jezero. A v tamhle tom dáli chrapeme já a dáda. Že jo, dádo? Tak si už skončíme s natáčením v Ohridu. To je, ještě něco dá se vidět, nějaké ty malé monastery, ale skončíme už asi. Tak to je od nás zatím všechno. Tady dáda, pozdrav babičku, už končíme. V Ohridu natáčení končíme. Serus. Jestli jste očekávali víc od tohoto dílu, tak se jděte bodnout. A překutá se.